Tatoměrem Bonajský, obrátníkový výhru za volantem Jakub Lahna. Když jsme u těch botů, Renaultního, Bonajskýho botou, oslavenec, další, kdo bude slavit, je Jakub Lahna s Janem Ryšánkem.
mistrovství České republiky 28. Absolutně. Patřím ale také 7. místo mezi dvoukolkami a 4. místo. A velice podobný vůz má k dispozici další.